Ahoj všichni, já jsem Mit a jsem mega nadšený, protože nová sezona je konečně tady. Všechny druhé sezóny byly zatím úplná pecka. To znamená, že je dost velká šance, že i tahle bude povedená. Pojďme se podívat společně na trailer. Já vám k němu první nebudu nic říkat a potom si ho projdeme společně. No to si děláš srandu. Joha, já mám normálně husinu lidi. Tak tohle bylo sakra povedený. Oh my god. Dobrý, jdeme to projít. Jdeme to postupně projít. Už víme, co způsobovalo ty obrovská zemětřesení, které zachytil scientist pomocí jeho seismografu. Byly to tyhle obří vrtáky. Úplně mi to připomíná nějaké obrovské vozidla ze Star Wars, které v sobě převážejí válečné vybavení. Potom tady máme ještě autobusy s turetama, které jezdí, ale nelítají. No to je síla lidi, to je síla. Legit tanky i s turetama. Neříkejte mi, že budou v téhle sezóně tanky lidi. Neříkejte mi, že budeme moc řídit tanky. Vzducholodě samozřejmě. Nová holčina na autobuse. Možná někdo novej z Battle Passu. Je to C4? Že by vrátili C4? Nebo možná nějaké jejich nové upravené verze? Oh my god, oni se střelili. Autobus. A zde máme novou postavu. Je to kočko holka, kterou jsme kdysi viděli líknutou. Gunnar v jeho novém brnění. Oh my god, tento Pilimu a Parkovi nandal. Yes! Comeback! Uh-oh. Tentokrát už byl Gunnar připravený na Foundationa. Ups. Potom tady máme Jonesyho s starou default holkou. Co to mají za zbraně v ruce? Jsou to revolvery nebo je to něco úplně novýho? Možná jsou to ty novější revolvery. Oh my god, to vypadá strašidelně ty vzducholodě. Oh. Slounová s týpkem, který mi připomíná strýce od Milese Moralese. Kdyby měl odhadovat, tak to bude asi on. Jo, tohle je mega zajímavé. Slounová drží nějaké zařízení, pomocí kterého úplně deaktivuje veškeré stavby. Cože? Jo, a tady by přišla ta husina. A vy znova. Scéna jako z Avengerů. Na pomoc nám přišel Doctor Strange, Scientist, Black Widow, Origin, nový člen sedmičky, další holka ze sedmičky, jedna ze sester, Visitor i Iron Man. A samozřejmě tahle úplně nová postava. Doctor Strange, lidi, tahle scéna, to je ono. Mazec, tyjo. Fakt mazec. Resistance. Odpor. Sakra povedený trailer. Trailer na Battle Pass zatím nevyšel, takže si budeme muset počkat opravdu až do hry, abychom se přesně podívali, kdo všechno bude v Battle Passu, ale myslím si, že je dost velká šance, že tam budou všechny tyhle postavy, které vidíte tady. Lidi, díky za sledování, jdu honem dělat tohle video, aby bylo co nejrychleji u vás. Nezapomeňte prosím použít něčí kód v item shopu předtím, než budete kupovat nový Battle Pass. Můj kód je když tak TopMitRandir a děkuju moc všem za podporu. Zatím čus.